ty lidi, vítáme vás u make-upového videjka a dneska se budeme malovat po slepu, respektive Elča mě. BTV, já jsem ségra majitelky kanálu a no a já jsem její sestřenka. Takže tak. Bum bum. Tam nevidím. Takže já už si jdu dát na oči tady tu věc. A tak začínáme. Jinak lidičky, tohle tu část už se budeme snažit co nejméně stříhat. Tak jo, první věc. Počkej, ještě test. Jaký test? Jestli vidíš, kolik ukazuju. 0. Dobrý. Můžeš začít. Co dáváš? Co to je, že? No. To třeba toto. Se bojím, co to je. Doufám, že to je primer. Fuj, co to se mrdí. Já fakt nevím. Dávám to na to? Jo. Ale jak se ti to dala? Však co je? Nedělej za sebe chudinku. To mě vypíchlo alkohol. Já to nemusím ani dělat. Co? A co to je? Doufám, že to není taky ten velký juicy bomb. Ne, není to ono, že ne? Fuj, to je ono, že? Počkej. Dej mi ruku. Fuj. Dej mi ruku, já ti to musím jenom otřít. Kurva. Ne, ty jsi mi to dala na tepláky. Tak, počkej. Tak fail. No. Já nic nevidím. Kde je ten primer? Co chceš najít? Ty ho někam dala. Ne. Dej mi ten primer. No a už jsi od něho blízko. Tak počkej, já ti ho dám, tam není. No. Je to on. Kurva. Tak. Já se bojím, že to rozliju, drž to. Dobrý, na. Dobrý. Já si myslím, ty vole, já budu kosmetička po slepu. Slepá kosmetička? Ano. Nové povolání? Ty vole, co jsem dělala. Ale to je příjemné teď, jak to zmasíruješ. Jo, tak jo. Ale nemusíš mě jako celé video masírovat. Počkej, ukaž tvoje ruce. A ty máš čisté, počkej, na to máš kapesní. Fuj, ty vole, co tam mám na těch rukách? Musel to nic nemáš. Tak, do tebe lidi, nemám zrcátko, jo? Co tu ne, já potřebuji taky ten malý boxík, jo to je ono. Ten malý boxík. Jaký malý boxík? No, to se nachystám. Tak co? Fuj, to jsem měla už. Co chceš? Ty hledáš kufřík? Já nevím. Já hledám make-up a já to najdu. Jo, aha, už mám. Tak to už je za mě. Co to je? To ti dám, no. Já nevím, co to je. Já tak si do toho dát spát. Ne. Doufám, to není černý. A vrať to spát. No, nechtu. Ještě ten lehec je zlomno.
To je ten make-up! Ne? Hm. Ne, on byl špinavější. Tak počkej. když myslíš. Ne, to není on. Co to je? To není on. Tam už nic není, pane Kde bože. je ten kufřík? Tu máš kufřík, teď na ně máš ruku. To nenajdu. Jsi blízko, ale jsi ve správném kaslíku. Teď aspoň můžu říct. Tady. Tak. Fuj, co to je? Nemáš tady ksicht. Počkejte se toho budu. Hej! Kájo! Jsem tu. Už jsem tu. Rádi nám tak. Tam to dobře? To je tvůj problém, když to nedáš. Já nevím, jestli to bude na posteli, vole. To nevadí, ona už zažila hodně věcí. Něco tíká po prstě. Ne! Náber si to. Ne. Fuj, ale fakt nelži. Nemáš. To byly drahé kalhoty. Ale dělej, musíš rozetírat. Vypadá to dobře? Já nevím. No to se ani dívat nebudeš. A tebe to dáš víc do pusy, než na ten obličej. Kiki, jak to vypadá? To znamená dobrý. Vyšahej si tam. Jo. No dobré. Fuj, ty vole, tam Ale počkej. Tak mám jakoby pumpičku v háji. Jako fakt? Jo. Můžu se podívat? Já se nebudu dělat na tvůj make-up, ale na tu pumpičku. Ne, dobrý. Ale myslím jako, že ty jsi mi dala jako tady reálně, že pumpičku. Úplně. Ne, nic na džína. Ne, nemáš. Tak mi strašně šíbou oči, víš. Víš, co to? Co? Já nevím, jestli to naopak. Víš, co to máš? Blush? Skoro. Je konturka. Drž. Blondýna, bruneda, blondýna. Ježíš, kámo, ty. Já jsem strašně. To je co? To je něco, co máš hodně ráda. Yeah! Počkej. Dobrý. Víš to, že to máš vyplý. Aha. Na druhou stranu. Tak, Dobrý? teď. Myslím, počkej. Jo. Abra. To je najít nějaký? Já tím to měl třeba. Jsem ráda, že jsi vybrala aspoň dobrou houbičku. Jako fakt? Ale já nepotřebuji blendit ucho. Zase. Já nevím, kdo je co. Co kouknu, ne? Mrknu a vidím. No, co ti řekne. A počkej, lidi mě bolí koleno, počkejte. Pojď. To fakt bolí. Au. Tak ho netráp. Co?
Tak ho netrap to poleno. Já to budu. Zase, kámo, půlka bože. Ale vracím tu kosmetiku tam zpátky, jako. Já nevím, kde to je. Přijdu bronzer. No. To je ono? Hm. Jsem měla už, ne? Ne, jo, i bronzer. Kde jsi? Co jsi? Mám taky podezření, že vidíš. Fakt. Tak já nic nevidím teda. Co děláš? Proč mi to dáváš na koleno? A nevím, kde je ten boxík, je to tam tu. Ježiši. Počkej, ti to potřeba rozhledit. Ježiši. No, tam fakt najdeš beauty blendera. Tam máš tak, no. To jsem zaděla někde. Fuj, tam jsem to ty ruce. Molina Bruneda. No dobré. Tak, teď... Linky. Já nemám linky. No, tak něco, třeba toto. Co to je? To? Nemůžeš k tomu čuchat, prostě to použij. Já ne, co to je. Chceš to použít nebo ne? No, chci. Dobrý. To je takový clean girl make-up. Jo, clean girl, aha. Ok. Můžu dělat i stíny. Jo, ale... Já tu nemám paletku. Budu muset poprosit kameraman. Je, ten je zrovna od vás. Fakt. Eli? No. Na svou ruku, já ti dám štvery, co Jo. mám linky. Ne, já se bojím. Ano, máš 4 linky. To. Chceš taky? No to nechci, já chci toto. Jo, To je fix? to musíš poznat. Jo, je to fix. Já bych radši doporučila tam ten. A já si myslím, že se mi zrovna povedla tady. Jo, kámo. Zavřeš mi to, já nechci mi koukat sama. Blondýna. Teď ti dám lip liner. Kde jsi? Tady. Jestli to? No. Doslova mi to dáváš na krk. Skoro. To se divák povedlo třeba podle mě. Jako fakt? Mhm. Jsi fakt profesionál. Se nesloužím. Bude to nějaký čusy. Ukáž, máš ty tvoje našpultrtíky. Že to je tu? Podívej. Můžu ty stíny? No, počkej, ale Kiki. Počkej, kameramane, prosím. Jak to největší? Já to tuto. Ty vole, co budou barvy hrát osudem. No, A- takže vybral si největší. A je to někde štěten nebo to? Štětec se musíš najít. Počkej, já se kouknu, jestli tu já. No, Jo, je tu. tady si šahala. Tak můžu jí ho dát. Ne, tam není. Prosím, já ti ho dám, protože ne. Ne. No dobrý, tak já ti to takhle. Jo. Kámo.
dělat i třeba pihy nebo obočí. Jo! Ježiš. No, ale podle ty tady ty věci nenajdeš, takže ti to musí. Jak? A to vůbec pálce. Jo? Kamo, tak ten make-up bude třeba jakože na červený koberec. Fakt? Mhm. Máš to tady. Co? To lechtá. Dobré. Jo, všechno? Já chci, co jsem tady našla až. Jako co? Ale to ne, to je až nakonec. Eli, to je až nakonec. Ne, neotevírej to. Proč? Neotevírej Co to. to je? To je to vonělé, to chci. To je, kamo, to je až nakonec. Ti chci dát pihy. Tak je musíš najít. Ta půdr třeba nic ti neřekne. Ne. Je to jedno. Jo? Ne. A kamo, taká dobrá věc, hej, to je. Nevím, na co to je, ale víš. Já to používám třeba na zapracování make-upu. To je dobrý. Co to je? Neboj, to je dobrý. Je co? Tak teď si... Ježišimaria. Můžu podívat? Ne, nesmíš. Prosím, Ne, ne, to je. ne, Já se bojím, co to je. Nesmíš. Ne, to na kalhote? Ne, nemáš, dělej, nesmíš. Dobré, tak ti to dám na ten tvůj chci. No, dobrý. Tak. Dobrý. Dobré. Puder. Co se tak hýhňáš? No, to je fakt pudr, no. Počkej, já ti... To je setting spray. Máš tady ksicht. Fakt si ty fake. Tak a teď puder a pak fixační ještě. Blondýna pro mě. No, to jsi blondýna. Ježiš. A to najdu, věř A já mi. to nemám na butěnku. No to nejedno. Toto. Štětec. Tím to udělám, no. Je to blondýna, dobrý, jak chceš. Chceš štětec? No, to máš. Kde? V ruce. Doufám, že to je pudr. Jo, je. Dobré. Určitě to je půjde. A teď setting spray. Ten spray, to je co? Jako fixační, nebo? Mhm. To no? Jo. A teď ji dám na pusu. Juicy Bam! Juicy bab. Víš, co to je? Bab. Nevím, co to je. Hotovo. Jo? Jo. Úplně hotovo, jo? Jo. Tak počkej, já si nachystám zrcát. Teď se vezmu zpátky. Já se No tak 3. Počkej. Ne, první se kouknu já, jo? Uh-huh. Kámo? Fakt hezky třeba. Ty linky se ti povedly. Fakt? Nemůžu to sundat, myslím. A ta pusa, ta je mega hezká. Jo, můžeš. Počkej, nic nevidím. Jo. Počkej. Počkej, nic nevidím. To přišlo o řasy asi.
Hej, reálně ty, že? Ty jsi mi tady měla to SPF a ty, že? Jo, to je ten Juicy Blue. Linky tady, pusa tady, jo. Nebojím, jak to dopadne. Ty vole. Počkej, co? Já to mám v vlase? Tak jo, to Jo, je lidi, to je všechno. finální výsledek a to je Ahoj. Čau.